Ahoj, já jsem Filiman a vítám vás u dalšího dílu z Uncharted. V minulém díle jsme zběsile ujížděli před armádou naštvaných ostrovanů a naše jízda skončila tak trochu pádem ze skály. Takže se do toho hned pustíme, jinak mě zabijou dřív, než tohle video vůbec začne. Tak a pokračujeme hnedka tam, kde jsme začali. Takže jsme dokázali ujet před hajzlama, co nás naháněli, snažili se nás zabít. Spadli jsme ze skály a teď se konečně můžeme pohybovat po vlastních nohách. Hnedka tady ale utečeme, protože po nás jdou a hnedka začíná akce. Takže se do toho bez dalších okolků pustíme. A já budu doufat, že tahle kapitola nám půjde, nebo spíš mě půjde líp, než ta minulá. Tady aspoň mám kontrolu nad tím, co se stane, nebo co se děje. Aspoň částečně. Tak, je tady spousta výbušných sudů, ještě tady někdo je, ale nevím kde. Jasně, tamhle. Fufufu, no tak to vůbec. Docela mám štěstí. Tuhle kapitolu jsem se rozhodl, že nebudu vůbec chcípat. Tohle jako kdyby to bylo naskriptovaný. Jo, teď po nás jdou tyhle zlé z té skály. Ale. Chtěl jsem říct, že zatím ale v pohodě, ale jo, zatím v pohodě. Jako tohle oproti tomu, co bylo tu minulou kapitolu, tak je stále pohodička. Ježiš, já jsem myslel, že jsem ho zabil. Ještě jeden hit a bude po tobě. A bojů mám zatím stále hodně, takže v pohodička. Víme, že jeden se schovává ještě tady vzadu, jenom ta... Nevím úplně kde. Ježiši, co to... To se schovává takhle ten Nathan, jo? Tady byl granát někde, ne? Jo, tady. Já jsem minule jsem dostal takový typ, že používá málo granáty, tak tady máte. A je to. Aha, tak to není. Jo, ona jich tamhle ještě spousta dalších, ok. A tady ten má shotgun a ten na blízko, tak to je skvělý. Mám nějakou sekundární? Nemám. Pohodě. Tohle už úplně v pohodě není. OK, jak to mám udělat? Jak to mám udělat? Abych nechcípnul. On nechce chcípnout ten týpek, ty vole, on je... Tak. OK, tak to ne. Tak já si ještě počkám chviličku. On jich je tam víc ještě. Ale jako tady naštěstí je víceméně kam se schovávat, takže... Ježiš, já jsem ho neviděl. Tak co, byl to poslední, nebo to ještě nebyl poslední? Vezmeme si AKčko. OK, zdá se, že to byl poslední. Takže doplníme náboje a hned jedeme dál. Tak, doplnili jsme náboje, já jsem našel opět tady ten Magnum, který už jsme viděli v jedné z předchozích kapitol. Já si ho vezmu, protože ten je dobrý, zabíjí na jeden hit. Takže se vydáváme hnedka dál. To byl velký mistake. No kidding. You know, I should have turned before the bridge. That's very funny. Oh, come here a minute. I want to show you something. That thing still works? Uh-huh. Check this out. Okay, see this building in the harbor? That's where all the boats coming into the colony would have unloaded their cargo. So if the El Dorado treasure came to this island,
It would have had to have come through here. Wait a minute, what was that? What? Rewind it. Yeah? Wait, stop. Uh-huh. Right there. That's our ticket out of here. Come on. Our ticket out of here? Are you giving up? Maybe you hadn't noticed, but we're kind of outnumbered. We're doing fine so far. Oh, Lord. Elena, I don't need your bullet-riddled corpse on my conscience. Let's go. Oh, please. You quit if you want to, but don't use me as an excuse. Fine. It's me, okay? I am quitting. Are you coming or not? So that's it. You're just gonna forget about the treasure and forget about Drake? God damn it, this is not worth dying over. Okay. Okay. Listen, either way, we have to head back to the harbor. Don't worry about it. We can argue about it later. It'll be great. Wait. This time, I drive. Okay. Tak, pokračujeme dál a vydáváme se na cestu na tomhle vodním skútru. Jak se to ovládá? Jo, aha, takhle, jasně, ok, tak jdem. Jo, já jsem myslel, že budu postavy mluvit, tak jsem chtěl mlčet. Skákat do toho. Naštěstí máme k dispozici Elenu, která má nekonečný počet nábojů do tohle granátometu. Ači, on se nějak i dá couvat, ale nevím, teďka... Ježiš, takhle se necouvá. Jak se couvá? Ah, takhle se couvá, ok. Já si tady chci maličko couvnout. A tamhle... je hajzlo. Jo, tady to je mnohem lehčí než v minulý kapitole to s tím autem. Já se tady zničím jenom ty sudy, abych mi potom nepřikáželi v cestě. Nevím, jestli to byli všichni, ale zdá se, že jo, minimálně tady v části. Tak. Jasně, tamhle na střeše týpek. Pek, odkaď dostávám, odkaď? Tady, ale ne. A to nám to šlo fakt pěkně. Zase od začátku jo, ale... OK, tak musím fakt opatrnějc, no. Já jsem si myslel, že mi to dá nějaký checkpoint aspoň, ale... ale to bych asi chtěl moc. Takže na to teďka trošičku šlápnem. Si zničíme sudy, co máme v cestě. Tamhle týpek na střeše, o něm už víme. Tak a teď musím postupovat hodně opatrně. Protože minule jsem to dostal od někáď. Já úplně nevím odkaď. Tamhle máme jednoho. Vím, že jeden ještě tady hodně vlevo. Jo, teď jsem ho tam viděl. Myslím, že jsem ho tam viděl. Možná ne, možná se mi to zdálo. Takže pádně já teďka popojedu jenom takhle maličko. Jo, tamhle. Jo, on je tamhle s raketometem, taky týpek, ok. Teď se mám zabil sám sebe, ok. Já ho tam teda nevidím, jo vidím ho tam, já si zkusím souvnout a budu doufat, že mě nesejme. Nice, vyšlo to. A doufám, že to teda byl poslední. Zničíme sudy, co máme v cestě. Jo, vypadá to, že tady to byl poslední. Já doufám, že tady vážně bude nějaký checkpoint, jako ty checkpointy si nepamatuju, ale... tady to vypadá na další docela otevřenou lokaci. Nebo lokaci část. Tak
Zničíme si sudy, tamhle máme ještě jeden. Okay, tak teď jsem měl docela kliku, že se typek netrefil vůbec. Jo, tak pohodička, jdeme dál. Please don't tell me you believe in that stuff. I'm just saying, something bad happened here. The whole colony doesn't just up and vanish. Yeah. Well, how do you explain it? Tak už si dopovídali a my vystupujeme. Thanks. Looks like that cable would get us up there. Jo. Takže musíme se dostat do té věže. See if you can figure a way to get us to that tower. Jo, zůstaň tam, Eleno. Jo, my máme vlastně ten magnum, na ten jsem úplně zapomněl. Hlavně se trefovat, že jo. Kámo, toho měl sejmout. Tak teď jsem úplně úžasně vyplýtval spoustu nábojů. Co bylo to poslední tady? Vím, že to tady nebyl poslední, jo, ale... Jako to je skvělá zbraňčko, že nemám víc nábojů do toho. Tyba, tady jsou všechny ty výbušný sudy, já to věděl, že to bouchne. Nevadí, aspoň mám zpátky ty náboje a budu se víc snažit, aby to byl co výstřel, to kill. Okay. Udělám to jinak. Já zabiju tyhle dva, popoběhnu, aby ty další začaly vybíhat a pak se stáhnu. A nebo se zase nemusím trefit, že jo? To je taky možnost. No, to by mohlo možná i stačit. Jo. No, tak to. Uf. To vypadlo, že bych mu dát malém double kill, jo. Ne, ještě jeden tam je. Kde pak je? Tamhle. Tak už máme jenom AKáčko. Hodil by se mi další náboje do toho magnumu. Ty bláho. Tak, teď jsem měl kliku. Co, zabilo ho to? Zdá se, že jo. Jo, máme tady Uzinu, ale já si vezmu pistolku. Jako ty Uziny je tady ale vážně hodně. Ale já si i tak vezmu pistolku. Shit. Tak kde pak je? Je po něm? Jo, je po něm. Takže máme tady pána s raketometem. Už nemáme. OK, docela pohoda. Co budou tady další? Můžu vyskočit tady sem? Můžu. Tak to je fajn. Tady se můžu... Shit! Ale nevadí, já tam asi jdu znovu. Ne, nejdu tam znovu, já to budu fightit přes tenhle roh. Tak jeden bude ještě tady vpravo. Uf. Ty vole. Fakt musím pomaličku, opatrně. Stále nevím, jestli to byl poslední. Nicméně tady doplníme, co jde doplnit.
hodně nábojů do toho AKčka, ale ten raketomet, jo. Já si ho vezmu. To ne, odkud mi to pošle. Od začátku. To snad nemyslíš vážně, ne? Jo, já jsem se chtěl stáhnout. Tak, jdeme dál. Tak, teď každopádně vím, že tady není žádný checkpoint, takže musím jít extrémně opatrně. Ne takhle. Takhle, to je špatně. Takhle máme jednoho, druhýho. Tady vybětíme ty další. Stačilo to? Jo, stačilo to, už vybíhaj. Tak. A myslím, že to byl poslední teďka. Nebo nebyl? Ne, nebyl, nebyl. Já mám pocit, jo, jo, je tam jeden, no. Haha, dostal. To se mi povedlo. Tak, tady bude ten týpek s tím raketometem a jeden dole. Doplníme opět náboje, takže já si vezmu pistolku. AKčko, AKčko. Tady teďka myslím, že nebudou vybíhat, že jo? Já tady jenom takhle vyskočím, abych je vybejtil. Tady máme jednoho vpravo. A teď víme, že jich vyběhne spousta dalších, ale já je musím nějak vybejtět. Protože oni tam myslím, že teďka... Nevím, jestli tam jsou nebo nejsou. Jak to mám udělat? Jo, já myslím, že tohle už stačilo. Že už jdou. Hele, a tenhle týpek má ten Magnum. Ten bych chtěl. Tenhle má shotgunu. Tyhle špekouni mají víc životů. No nebyli všichni, co? Ne, ne, nebyli to všichni. Minimálně dva tady ještě jsou. Okay. Já bych potřeboval nějak vybětit, aby šli ke mně. Nebo kdybych viděl, že nevyběhnou, tak tam klidně můžu vyjít já, ale to já nevím. Ale myslím si, že asi nic jiného mi nezbývá. Tamhle ten vypadá, že nikam jde. Nebo že jde zpátky už? Ale počkej, on je vlevo. On je vlevo, takže já bych mohl teoreticky jít takhle už. On je hnedka tady už, jo. Ufu, tam jich je víc. Já myslím, že tady toho na blízko jsem ještě nezabil. Ne, jo, zabil, leží tam.
Teď si vezmu ještě ten raketomet na cestu. OK, zdá se, že tady to vážně byli všichni. Ta shotgun je taky lákavá. Ale ne, ne, ne. OK, tak tady už nic zajímavého není, takže běžíme hnedka dál. Přípni. Počkat, jo, tam je liána, já jsem si ji nevšiml. Jsem skočil omylem, to jsem ani nechtěl. Tak, otevřeme si bránu, abychom mohli jet dál. A jdeme dál. Nicméně tady nám tato kapitola končí a další kapitolou budeme pokračovat zase jindy. Dnešní kapitola byla celkem lehká, asi jedna z nejlehčích, co byla a taky bude. Ale o to víc jsem si ji já užil. A i tak tady bylo pár vtipných momentů. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil a pokud ano, hoďte tam nějaký like nebo koment. A pokud se vám to líbilo hodně, tak můžete i ten odběr. Díky za shlédnutí a zatím se mějte. Čau.